Vážení a milí dámy, pánové, jsem rád, že jste přišli a mám radost z toho, že tady můžeme dnes konečně po virovém odkladu uvést opravdu krásnou knížku a důležitou knížku, si myslím. A ta knížka mohla být díky podpoře pražského magistrátu, díky podpoře ministerstva kultury a tímto jim děkuju. A myslím si, že nikdo tady není poprvé, že už skoro každý tady byl, ale pokud ne, tak jste v knihovně samizdatové a exilové literatury. A Ladislav Radimský je exilový autor par excellence, o kterém, pokud ho neznáte, tak tady ještě uslyšíte z povolanějších úst. A já poprosím editora knížky Michala Jareše, aby sem přišel a řekl něco o vzniku té knihy. Dobrý večer, děkuji za slovo. Musím upřesnit, jsem spolueditor, nebo spíš jenom pomocník Kateřiny Volkové a Jiřího Gruntoráda, kteří jsou ti hlavní, kdo za touhle knížkou stojí. Já jsem jenom se snažil trošku doplňovat některé poznámky pod čarou, trošku to nějak srovnat, což jsme se na tom ne, že by pohádali, ale Kateřina to pak vrátila zpátky, takže s tím byly různé maličké peripetie, ale myslím, že knížka je skvělá. Zejména i díky tomu, že obsahuje na CDčku dosud nejkompletnější Radimského bibliografii, kterou stvořil právě Jiří Gruntorád, což díky tomu a díky tomu, že je tady vlastně deponována i pozůstalost Radimského, se může klidně dál pokračovat ve vydávání dalších Radimského věcí, protože si musíme uvědomit několik zásadních věcí, na které v případě Radimského zapomínáme. Kromě toho, že zapomínáme celkově na Radimského. Je to letos, v září to bude 50 let, co zemřel, a čím dál tím víc se ukazuje, jak velmi důležitá a podstatná osobnost to byla nejenom pro první polovinu 20. století, ale pak i pro to období exilu. Nesmíme zapomínat na to, že Radimský ročník 1898 vyrůstá v Kolíně, kde s ním společně vyrůstá Otakar Štork Marien, ročník 1897, fotograf Jaromír Funke, 1896, stejně jako Zdeněk Riker, ročník 1902. Tato kolínská vlna je strašně důležitá, ke které se Radimský neustále vrací, připomínají a ukazuje se jako jedno z velmi důležitých hnízd počátku 20. století. Nesmíme zapomínat ani na to, že Radimský dlouhodobě vystupoval se svým pseudonymem Petr Den, se kterým se v roce 1933 objevil s velmi půvabnou knihou Tvůrcem snadno a rychle, která dostala cenu Milan Trichu. Nesmíme zapomínat na to, že sice hodně psal o kultuře a literatuře, ale byl vystudován právník a posléze pracoval ve státních službách nebo jako v rámci OSN. A nesmíme zapomínat ani na to, že ač věřící člověk a velmi pokorný člověk nikdy tuto svoji víru nedával příliš najevo v textech a žil s ní. Je to cítit hlavně v tom, když třeba polemizuje v exilovém tisku s Jiřím Karnetem nebo s dalšími. Je to vidět i v recenzích, které píše, protože Radimský dovede být sarkastický, dovede přesně vystihnout dobu, ale nikdy v něm není zloba, kterou najdeme třeba u Peroutky.
Myslím, že Radimský má noblesu, která je jednak právě z toho, řekněme, křesťanského pocitu, stejně jako i z toho umění diplomatického, z kterého on vychází. Zároveň nesmíme zapomínat na to, jak je Radimský důležitý pro únorový exil. Zejména v tom, že byl schopný číst texty, které vycházely tady, a zprostředkovat informace o ně lidem tam, za železnou oponou. A to tak dobře, že se vymykal tomu, jak psala z větší části publicistika právě exilova. Jeho čtení Škvoreckého z Babělců, stejně jako jeho čtení třeba Valentovy knihy Jdi za zeleným světlem, kterou recenzoval ve svědectví na konci 50. let, je brilantní a zároveň ukazuje i schopnost přiblížit třeba Valentu autorům, jako je Beckett, nebo noví autoři, kteří se objevují na konci 50. let, což tady recenzenti třeba nemohou. A zároveň je Radimský půvabný jistou, řekněme, staromilostí, kterou si uvědomujeme třeba v tom, jak vystupuje třeba proti televizi, kterou odhaluje v 60. letech jako velmi ohlupující a velmi zbytečnou, a myslím, že s daleko větší radostí jezdil do Nové Anglie, do Maine, kde se díval na přírodu, a která mu připomínala třeba Kolínsko nebo rodný kraj. A byl s ní fascinován daleko víc než právě tou stále nastupující, ohlupující masovou kulturu. A neměli bychom zapomínat ani na to, že Radimský od roku 1990 je vlastně pořád, nebo dlouho byl vlastně nepřítomen. Kromě dvou svazečků, jeden, který vyšel v Kolíně v roce 1991, a kromě reprintu jedné starší publikace právě o Kolínu, se až díky Livery Prohibity objevují dvě zásadní knihy, jednak korespondence Promiňte tu čmáraninu s Karlem Vránou, kterou připravil Michal Přibán, a nyní právě texty z exilu, které představují nejrůznější polohy Radimského v tom, jak přemýšlel, jak psal o politice, kultuře i o tom, co třeba viděl v New Yorku za výstavy. Myslím, že velmi krásná ukázka toho, jak Radimský nežil dobou jenom minulou a nepřemýšlel tak, že by se jenom v myšlenkách vracel zpátky, je jeden z článků přítomný v této knize, kdy píše o vystoupení mladičké divadelní skupiny, která sehrála Čapkovo Ze života hmyzu. Při přípravě jsme zjistili, že právě v tomto představení vystupovala možná ve své první nebo druhé role Barbara Streisandová, což mi přijde jako hrozně hezká ukázka toho, jak se potkává ten nový moderní svět s tím starým, ale zároveň si rozumí, zároveň spolu nějakým způsobem komunikují. A to myslím, že je to podstatné, co si vlastně z Radimského dodnes můžeme vzít. Děkuji. Děkuji Michalu Jarešovi, který tady tak jako pěkně otevřel téma Radimský alias Petr Den. A teď poprosím Jaromíra Zeminu, aby byl tak laskav a přišel taky k nám sem do středu a promluvil na stejné téma. Protože paní Petruška Štustrová bude texty číst, tak já si dovolím přečíst taky ten svůj. Ono je to totiž taky kratší, než když mluvíme bez papíru. Kdykoliv ve vlaku jedu přes Kolín, nedívám se na pravou stranu, kde je město, ale na levou, abych viděl jeho trochu venkovsky zvýhlížející část s ruinou středověké věže na skalním ostrohu nad Labem a s mohutnou tvární budovou z 19. století.
Dlouho to pro mě byla scenérie anonymní. Nyní už vím, že tahle část Kolína se jmenuje Zálabí, věři říkají Kolíňané Práchovna, a v budově byl mlýn patřící rodině Radimských, z níž pocházel mimo jiné malíř Václav Radimský. To na úvod mého povídání o dalším nositeli tohoto jména, mlynářovu synu Ladislavovi, právníku, diplomatu, literátorovi, zejména esejistovi, který měl pseudonym Petr Den, ale také Vilém Kostka, a jehož text v knižce o Kolínu, napsaným za druhé světové války a vydaný roku 1947, je jedna z nejlepších esejí, které znám. Paní Kateřina Volková, která se podstatnou měrou zasloužila o vznik knihy, již je věnoval tento večer, mě požádala, abych tady o Ladislavu Radimském či Petru Denovi pohovořil, a já zde tedy budu mluvit o jeho kolínské eseji. Ovšem ne jako literární historik, ale jen co by nadšený čtenář, kterému je obzvlášť blízké odvětví označované jako eseistika, to znamená psaní umělecky pojatých úvah na různá témata. I z tvorby Milana Kundery mám nejraději právě eseje, a také proto mě tolik zaujal Denův Kolín, právě tak jako Manhattan z jeho amerického tvůrčího období. Nejprve však musím povědět něco o tom, jak jsem se k Denově kolínské eseji dostal. Je to totiž příběh vlečen z příznačný pro cudovu. K mým oblíbeným zábavám patří navštěvování antikvariátu. Knihomilství tvoří zvláštní velmi cennou vrstvu kultury. K níž jistě náleží i leckdo z vás, vědoucí, jaké dobrodružství nám přináší hledání pokladů zasutých v haldách odložených knih, jaká je radost, když je objevíme a vyneseme z temnoty zapomnění zase na světlo. Při jednom z těch tehdejších lovů beze zbraní, bylo to někdy v 60. letech, mě zaujala knížka pozoruhodná už tím, že ji v roce 1947 vydalo obnovené nakladatelství Aventinu Otakara Štorcha Mariena. A na jejíž obálce byla fotografie městského motivu, jak se pak zjistil, kolínského, a jména dvou autorů. Dva byly i názvy knížky. Petr Den, Pětkrát Kolín, Jaromír Funke, Můj Kolín. Věděl jsem ovšem, kdo je to Funke. Jeho fotografie jsem obdivoval a tak jsem při listování zaměřil pozornost především na ně, spodobující různé tváře Kolína, historické jádro s chrámem svatého Bartoloměje, jeho novodobé okruží s moderními stavbami Jaroslava Fragnera, předměstí se hřbitovy a okolí krajina slovy Ivana Blatného, obyčejná, všední a překrásná, jak šedí vrabci z hejna. A tyto podivuhodně komponované obrazy byly vytištěny nikoli černě, ale hnědě, hlubotiskem, který jim dal nádhernou sitost a sametovost. Věčná škoda, že už se ho nepoužil. Knížku bych si byl rád koupil, ale v té chvíli jsem na to zrovna neměl dost peněz, to nebylo zřídkavé, třeba že nebyla drahá. A tak jsem musel koupit odložit na příště. Bohužel jsem si ji nezamluvil, a když jsem ji po čase hledal, už tam nebyla. Proč?
jsem se dozvěděl později. Všechny její exempláře byly z obchodu odstraněny, poněvadž autor textu je emigrant. To tehdy stačilo za ztracení. Že jsem knížku nezískal, mě mrzelo. A mrzelo ještě víc, když při nějakém rozhovoru s Anou Fárovou mi Aneta řekla, že Pětkrát kolín Petra Dena patří k nejkrásnějším esejím, které kdy četla. Tím víc jsem po knížce toužil. A i když naděje na její nalezení byla pramalá, hledal jsem ji zas a zas. Štěstí, jak známo, přeje připravený. A pan Straka, známý kolínský antikvář, kterého jsem čas od času navštívil a po knížce se ptal, mi prozradil, že jeden výtisk má a prodám jej. A řekl mi, kdo ten Petr Den je. A pověděl také něco o Jaroslavu Janíkovi, kolínském knihovníkovi, který knížku sestavil a uvedl ji textem o Jaromíru Funkem. Pan Straka už nežije, ale já mu za to nepřestávám být vděčný. A teď to hlavní, sama Denova esej. Její součástí je předmluva napsaná dodatečně roku 1945, která je Denovým vyznáním lásky k rodnému městu a k městu vůbec, neboť, cituji, městem projdeme do nového a lepšího světa, což Den adresoval, zase citát, těm volajícím po návratu k půdě, jimž se vlast smrskla na ornici a smrčky. Tady se projevila jeho ironie. Pak následuje kapitola Mezi dvěma světy, totiž tímto a oním světem, pojednávající o vzniku, účelu a smyslu světa, města vůbec, jimž je lidské směřování od pozemského bytí k transcendentu. Dalších kapitol je pět, podle toho, že také smyslu, které jsou východiskem Denova přemýšlení o fenoménu města, je pět. Kapitoly jsou tedy, abych tak řekl, v jejich znamení. Znamením tápání podél zdi je hmat. Divadla mezi zeleninou – chuť. Plánování mezi akáty – čich. Kapitoly krátkozraky pracuje štětce – zrak. A poznání s doprovodem varhan sluch. Psát jen o smyslech by však bylo pro Dena málo. A tak například v kapitole o chuti se zabývá divadlem, v kapitole o čichu vztahem umění a řemesla, v kapitole o zraku významem roviny a vody pro malbu a významem chybování pro tvorbu, v kapitole o hudbě vztahem víry a míry, to je věda, a kde říká mimo jiné toto. Mezi náboženským věřením a vědeckým měřením není zásadního rozdílu. Obé staví člověku onen svět. Onen svět, kterého člověk nikdy beze zbytku nedosáhne, o něm však musí sahat tak dlouho, dokud bude člověkem. Poněvadž nemůže neměřit a nemůže nevěřit. Poněvadž neumí dokonale ani jedno, ani druhé. Umí jen zpívat. A mezi mírou a změřením, mezi vírou a Bohem, teče u nás již od staletí svatováclavský chorál. Mocný proud od nikud někam pracuje a tvoří bez ustání mezi prostým bytím národa a jeho spásou, mezi nedej zahynouti a nebeským dvorstvem království. Ne, Dena komunisté opravdu nemohli tolerovat.
Zde ten Denovo rodáctví přerůstá ve vlastenectví, prožívané ve znamení nezvyklatelné víry v duchovní hodnoty. Petr Den, ten bystrý pozorovatel a dumavec, filosof a vzdělanec, tedy píše o mnohé. Bytostná potřeba přemýšlení ho vede od každé konkrétní hmotné jednotlivosti k zobecnění, dále, stále dále a čím dál blíž k metafyzičnu. Cena jeho eseje spočívá mimo jiné a možná hlavně v tom, že nám přibližuje své myšlení a činí nás jeho účastníky, a myslím, že to platí i o esej obecně. Den je věru výtečný reprezentant tohoto literárního oboru. Co se týká Denova literárního vyjadřování, jeho stylu, charakterizuje jadrnost, jasnost a průzračnost, věcnost a básnivost, vzletnost a humor. Styl tohoto světoobčana, vlastence a milovníka českého jazyka je vnitřně spřízněn se stylem Karla Čapka, Františka Langra, Karla Koláčka, ale také Vladislava Vančury. O tom se zmiňuje obzvlášť rád. Když mluví například o kolínských vůních a dostane se k vůni rozkvetlých akátů, zakončí odstavec takto. Tehdy si Kolíňané stěžují na sennou rým, avšak med kolínských včel je zlatý. Neovanula vás i vůně rozmarného léta? Když v 90. letech přestala být Denova kolínská esej zakázaná, řekl jsem si, že by se měla opět vrátit k českým čtenářům a být znovu vydána. V roce 1997 jsem na ní upozornil své přátele Václava a Evu Fialovi, kteří měli malé nakladatelství Kovalam, kde vyšly i dvě moje knížky. Zalíbila se jí a rozhodli se jí vydat aspoň s některými Funkeho fotografiemi. A tak jsme se s volením fotografovi pražské příbuzné některé vybrali a poněvadž se z rovnocenného protějšku textu staly jen jeho ilustrace, dali jsme knižce zjednodušený název Město. Já jsem do knihy napsal esej po eseji jako úvod, ale pak se paní redaktorka vlastně neví, proč rozhodla nedat ji tam. Mně se to pochopitelně dotklo a dokončení knihy, která vyšla roku 1997, jak už jsem řekl, jsem se nezúčastnil. Když se pak roku 2010 nakladatelství Torst rozhodlo vydat soubor mých různých textů, zařadil jsem tam i tuto esej a paní Kateřina Volková ji tam objevila. A to je všechno. Já moc děkuju Jaromíru Zeminovi, který nám zase o kus přiblížil Petra Dena, takže už je Petr Den docela blizoučko. A my teď budeme mít příležitost 7minutovou ho tady mít přímo mezi sebou, slyšet jeho hlas. Máme unikátní nahrávku jeho přednášky. Je to jediný záznam hlasu Ladislava Radimského, o kterém se ví, že je zachován, že existuje. Je to přednáška, kterou přednesl v roce 1966 v New Yorku pro členy Společnosti pro vědy a umění a tehdy jeho tématem bylo Československé absurdní divadlo. Tak z této přednášky si poslechněte
7 minut, které se týkají mimo jiné Milana Uhdeho a Václava Havla. Pro mě je epika, o něm jsem se zmínil, a který píše i satirické knížky, z nich se jedna jmenuje Stáci a jiné ryby, nejlepšími autory nového českého divadla mladí jsou zatím Milan Uhde a Václav Havel. Nejlepší rok Uhdemovou je král Vávra. Ne Vávra, Vávra vám se vydělá hlíček. Král Vávra, která měla premiéru v Brně a doposud se hraje v Brazílii. Jde o zdramatizování a zmodernizování známé povídky o králi a jeho byrokratickém režimu, který má 8 uši, proto musí popravovat voliče, aby se o tom nevěděl. Lidé však o tom vytáhnou, mají svůj názor. A na otázku reportéru, tento názor sice přiznají, ale hned s ohromným prohlášením, že s tímto svým názorem hluboce nesouhlasí. Konformistický lid obojeho pohlaví, hraní jednou herečkou, režim osmi uši podporuje a když se velký zemská osa, kterou král Vávra řídí, lituje ten lid, že tancoval jako blbý pleraž pískal. Ale král Vávra odpoví, já jsem pískal, jste tancoval, já teď to máte. Nakonec král s ostrýma ušima řekne po všech absurdnostech hry, jedinou vážnou a pravdivou dětu. Buď my vládnoucí ovládneme kulturu, anebo kultura ovládne nás. Což není takový non-stop nonsense, jak se pod titul hry říká. Dovolím si představit, že hra má v Praze úspěch a v Brně měla úspěch, když se v ní například zpívá píseň o městě Gordionu, které má mezi asi 5 tuto slov. V tom městě Gordion zavládl smysl pro pořádek. Básníkům někdo srovnal řádek, zakázal nosit dlouhé štíce, chlapcům dal hlavy pod přilbice, měl tajné uši v telefonu, předem zval milionu, dal dělat postní ke všem vrátům, vrátky brát synům, svým tátům, prosekal uzel gordický, aby měl provaz na smíčky. Jistě, že to je strašlivě výmluvný tyhle ty věci. Přejdeme k Havlu. Havlova hra o 4 dětstvích nazvaná Zahradní slavnost, první hraná v divadelku na Zábradlí, odkud nastoupila cestu do světa, ale se dneska v Německu, ve Švédsku i snad už jinde, velmi relativně přišla z Ameriky, je první česká hra, která se přímo označuje za hru divadla absurda. Je to hra o kariéře, v níž hrdina Hugo Plude postupně stejně jako v Joneskových nosorožcích, ztrácí svou lidskou osobnost. Je to zejména hra o frázi, která je vlastně jediným hrdinou dnešního světa, všechny a všechno si podrobujíc. Ale v této hře nechce vytát, chce šokovat a klást provokativní otázky. Hra je útočen na humanistický byrokratismus, kdyby úřady jsou vše, lidé nejsou nic, úřední fráze je prostě pravda. Jedná ta hra o boji mezi službou zahajovací a službou likvidovací, z níž druhá likviduje první a první zahajuje druhou. Lidé žijí na jakési umělé zahradní slavnosti, v jakémsi dubinci, která končí povstáním nového byrokratického monstra, ústřední komise pro zahajování a likvidování, v jakési české apelově zvířecí farmě, nic se neví, zda platí formální norma, anebo normální forma. A když ten, kdo chce být, musí pořád tak trochu nebýt. Bohužel, a to platí o všech hrách absurda, žádné optimistické rozuzlení a východisko tyto hry nepřináší. Ostatně, kdyby přinášela, tak by se tyto hry hrát nesmí. Druhá výčitka, Havlova hra, hra nazvaná vyrozumění, není tak formálně podle mého skromného dní dokonalá a nová jako zahradní slavnost. Její boj za člověka v mechanickém komunistickém světě je však pokud možno ještě prudší. Ředitel nějakého úřadu, v něm se úředníci starají jen a jen o to, kde se dostanou citrony a bude-li ústa k obědu. Ředitel Josef Gross, nový Havlův antihrdina, od osobněného konformismu, dostane na počátku hry od vyšší a vysoké instance vyrozumění, které mu nerozumí, poněvadž je psáno řeči TDP. TDP je mnohdy zaváděná umělá řeč,
vytvořena na přísně vědeckém základě. To znamená, že je zbavena všech slov, znamenající nějaký cít, nějakou lidskost, radost nebo bolest člověka, které to slova jenom jistí řeč obyčejnou, přinášejíce dolů prvky lidských emocí, takže nelze vůbec využívat vyjádření odlištěných úředních textů. Mnohé řeči přirozeně absolutně nikdo nerozumí, ale jsou zřízeny překladatelské kanceláře, i však nemohou jen tak každému přeložit, poněk překladuje třeba zvláštní žádosti, která už musí být zase napsána v řeči PDP, což už není tam nedobre. A kdo není přiložencem nové řeči, je pronásledován. Lidé se už nedělí na to, zda někdo něco umí nebo neumí, nebož podle toho, zda je pro PDP nebo proti. Kdo ji nejméně umí, nejvíc musí chválit. Někdo se ji neodváží odstranit, až blbost. Tyto metu, to jsou ty, kteří opravdu ovládají, připravě začne zabíjet samotný život. Po jejím odstranění nezačne se však uvažovat o prosté nebo zprosté češtiny, nebo zavádí se nová řeč korupor, která je hloupější a nelidštější než ta předevšená. Můžete si vybrat, chcete-li se této hře smát nebo plakat. Havel je komunistické společnosti dneska tím, čím byl bombarši upadající aristokraci v 18. století. Ani bombarši, ani Mozart ve Figarově svatbě nepřináší žádná řešení. Jen odbývají cestu novému světu a novému dní. Tím méně něco řeší moderní drama absurda. V UNESCOvě plešaté zpěvače se ptá Madame Marta, kde je mora? A jeho hlasič odpovídá, se tam udělá druhé. Tento nedostatek. Já děkuji Ladislavu Radimskému, že jsme měli možnost tady slyšet jeho autentický hlas, i když to nebylo technicky moc dobré, bylo to nahráváno bez nějaké velké techniky na magnetofon. A teď by podle pozvánky měl Martin Schulz přečíst něco z Radimského knížky, ale možná už někteří víte, že Martin Schulz předvčírem zemřel, bylo mu 660, takže už nám nic nepřečte, už o něm budeme mluvit v minulém čase a doufám, že se ti dva nahoře potkali a teď si tam povídají o tom, co Martin četl v té knize, protože on si ji celou přečetl a vybral si něco, jenže my už nevíme, co k tomu dnešnímu čtení. A já jsem poprosil Petrušku Šustrovou, aby Martina v tomto úkole zastoupila. Tak Petruško, prosím, můžeš tady přijmout polstrovanou židli. No, já jsem to vybírala velmi narychlo a mně se ta knížka hodně líbila, ale neměla jsem žádnou jaksi preferenci, nějakou myšlenku, že to budu číst, takže jsem vybírala takový fejeton z roku 1965, který se jmenuje Dostal jsem amnesty. Čtu v novinách, že pan prezident Novotný mi 9. května odpustil mé zločiny s podmínkou, že se letos vrátím domů. Napadly mě hned tři otázky. Jakých hříchů jsem se dopustil? Je-li právě Novotný vhodnou osobou, aby mě něco odpouštěl? A konečně, jakou vlastně milost mi slibuje prokázat? Co se mi podmínečně odpouští? Účastnil jsem se snad zvěrstev stalinovského období a schvaloval jsem je veřejně? Zač se dnes stydí mnozí, kteří ještě sedí u moci? Kradl jsem doma a loupil? Falšoval jsem národní historii, přísahal jsem křivě, týral lidi v koncentračních táborech, způsobil jsem hospodářskou bídu starých a zabil jsem budoucnost mladých. Choval jsem se velezrádně jako diplomatický úředník, když jsem odmítl být nástrojem politiky řízené z Moskvy, která zabila naši vážnost ve světě a hospodářsky i mravně ničí národ doma. A kdo mi amnestii nabízí?
Pan Novotný není vladařem z milosti boží ani z vůle lidu. Je uzurpátor. Pod jehož vedením komunistická strana vede národ k sebevraždě, legalizací zabíjení nenarozených, násilným vyrváním kořenů národa z naší slavné minulosti a soustavným přerušováním našich styků s evropským kulturním společenstvím, do něhož patříme. Jakou milost mi pan Novotný nabízí? Že mě pustí z vězení? Nikoliv, nabízí mi pravý opak. Do kriminálu mě zavřít. Jmenuji totiž kriminálem prostor obehnaný drátěnými překážkami a hlídaný policajty, z něhož není dovoleno se člověku vzdálit podle vlastního rozhodnutí. Jmenuji kriminálem prostor, v němž nemohu poslouchat a číst, co se mi zachce, a kde i mé myšlenky by měly být pod kontrolou. Kdo už je amnestie pana Novotného? Stroskotanci, hospodářští a zejména mravní. Komunistická strana jejich příchodem nezbohatne a exilu mě neschudne. Bude dobře, že se exilu nebudou plést mezi nohama. Pravý exulant může je opakovat věty ze slavného dopisu, jímž Dante odmítl povolení potupného návratu do své milované Florencie. Což nemohu všude hledět ve tvář slunci a hvězdám, nemohu pod každým nebem přemýšlet o věčných pravdách. A nemůžeme my, exulanti, ještě dodat, že i svou vlast můžeme v cizině milovat láskou, jak kritickou, tak důvěrnou a žavou. Slovo amnestie je z řeckého slova a mnastai, které znamená zapomnění. Pan Novotný vyhlášením amnestie tedy v podstatě slibuje, že zapomene na naše hříchy. Nás v exilu více zajímá otázka, zda kdy zapomeneme na zločiny jeho. A zda zapomene jednou vzkříšený národ a někdo ještě důležitější, který vlastně kromě Boha jediný může dávat rozřešení. Historie. Tak, to je fejeton. A pak jsem vám tady ještě vybrala takový malý, dejme tomu, optimistický kousek. To je z textu, který se jmenuje Slůvko o budoucnosti střední Evropy. A vyšlo to ve dvojčísle Nového života září-říjen 1967. Z toho jsem vybrala jenom závěr. Země střední Evropy jsou země se slavnou křesťanskou minulostí a s velikými možnostmi křesťanské renesance. Polsko, Maďarsko, chorvatská a slovenská část Jugoslávie jsou země převážně a věrně katolické. Totéž platí o Slovensku a Moravě. V Čechách se katolictví pomalu bude rodit za pomoci Moravanů a Slezanů a Moravě, a věrně katolické. Totéž platí o Slovensku a Moravě. V Čechách se katolictví pomalu bude rodit za pomoci Moravanů a Slezanů. Srbové a Rumuni patří k církvi pravoslavné. Nový ekumenismus otevírá náruč spolupráci mezi Východem a Západem. Katolická církev se hodně proměnila z dob rakousko-uherských, zřekla se světské moci a svými encyklikami a usneseními druhého vatikánského koncilu se zařadila do moderního světa. Do světa toužícího pomíru a sociální spravedlnosti. Po odstupu komunismu ze střední Evropy, který nebude možný bez hlubšího prožití náboženských a filozofických otázek života a smrti nového osvobozeného člověka, může nové moderní křesťanství sloužit za katalyzátor a za modelátor a mocensky a hospodářsky zúčastněného a proto spravedlivého nacionalistických sil ve střední Evropě. Nemyslím jen na fakt, že po ústupu komunistů ze slávy by ve všech státech vznikly obdobou se západní Evropou nějaké křesťansko-sociální politické strany, které by neužitečný a škodlivý nacionalismus mírnili. Myslím více na mírnící vliv vzkříšené zbožnosti
proti sobeckému a sebevražednému nacionalismu, který se dopouští reakčních výstřelků zejména proto, že si vidí sotva na nos a nehodnotí věci a události subspecie eternitatis. Že tohle všechno jsou jen sny? Není však člověk, jak říká Shakespeare, udělán ze snů? Nebyl každý výtvor, každá skutečnost napřed jen snem? A člověk, který zná svůj sen a pracuje na něm, není nešťastný. Jako podvědomě je nešťastná většina mládeže z celého světa. A domníváte se, že přemůžete komunismus, když nevíte, co dát na jeho místo? Tak to mi přišlo, že tenhle text víc než 50 let starý budu muset zařadit do nějakého fejetu. Možná budu psát třeba o mariánském sloupu. Děkuji za to. Já děkuji Petrušce, že dobře zastoupila Martina Schulze a mám ještě jedno překvapení, už teda poslední. Jsou tady mezi námi dva lidé, kteří s velmi dobře znali Ladislava Radimského. Jsou to dva jeho synovci a já je poprosím, aby sem přišli oba. Vyvolám je, ano, račte, pánové. Vyvolám je, protože je úžasná příležitost, abyste se dozvěděli něco, co v té knize napsáno není. Tak prosím, je jedno, kdo z vás pustí první, ale buďte tak laskavi a mluvte o... No, dobrý večer, jestli můžu, já jsem starší, takže svého syna se přebyl jenom. Moje jméno je Jiří Fragner a moje zásluhy o Petra Dena jsou skutečně minimální. Moje matka byla Marie Fragnerová, rozená Radimská a byla sestrou Petra Dena Ladislava Radimského. Já jsem Petra Dena viděl naposledy v roce 1945 jako devítiletý chlapec při příležitosti slavnostní večeře na rozloučenou, kde byl můj strach, která byla konaná u nás doma a byla to večeře při příležitosti našeho rozloučení s Petrem Denem, nebo respektive v tomto okamžiku s doktorem Ladislavem Radimským, který byl jmenován zástupcem doktora Papánka v československé diplomatické misi při Organizaci spojených národů. A od té doby jsem ho neviděl. Jinak to bylo s Olgou, s jeho ženou Olgou, která se dožila roku 1989 a několikrát mezi tímto datem a svojí smrtí asi o více než 10 let později navštívila Československo a poté Českou republiku. A snad bych se tady zmínil o jednom momentě, který by vás snad mohl trošku pobavit anebo přiblížit její osobnost. A sice já a Olga jsme k sobě měli velmi blízko, ač já malý chlapec, protože ona mě s velkým nadšením, neměli děti, vyprávěla pohádky a já jsem vůbec nejvíc miloval pohádku Andrzenovu o psu, který měl ty oči jako talíře a tak dále. A když poprvé přijela do České republiky, a to bylo teda přibližně 45 let poté, co jsme spolu absolvovali tu večeři u nás v roce 45, tak jsem se dozvěděl, že je ve Velichovkách, kde využila československého lázeňství a jel jsem tam za ní, abych ji navštívil. A když jsem přijel do těch lázní, tak jsem šel k recepci a ptal jsem se, kde bych našel Olgu Radimskou a oni mě řekli, že je na obědě. A tak jsem vstoupil do té jídelny a
mezi těmi mnohými seniory jsem hledal dámu, kterou jsem miloval, ale bylo to 45 let od té doby, co jsem ji viděl naposledy a co ona viděla mě. A pak jsem ji ku podivu našel a přišel jsem k tomu stolu a jenom jsem beze slova se na ní díval. A ona tázavě zvedla svoje oči od toho talíře, který nějakým způsobem zvládala a chvilku se na mě nechápavě dívala. A pak jsem v jejich očích viděl, že mě poznala a zareagovala způsobem pro ní vlastním a sice řekla, tak Iko, Iko byl můj dětský název, jsem Jiří neboli Jirka a jako malý kluk jsem si to Jirka zkrátil na Ika. Takže zvedla oči a řekla, ahoj Iko, tak jak to vlastně dopadlo s tím psem, co měl ty oči jako tady. To je všechno. Já jsem měl možnost poznat Olgu a Láďu daleko víc, protože mě se podařilo dostat stipendium do Ameriky v roce 67 a chodil jsem do školy v Indiáně, kde jsem měl tetu z otcovy strany a ty mě pomohli to stipendium získat a tak. Ale radnější mě při každé příležitosti zvali k sobě, takže já jsem jezdil několikrát Greyhoundem z Indiány do New Yorku a naspátek a byl jsem tam na Vánoce a byl jsem s ním přes léto v New Hampshire, kde oni měli takovou velice, velice skromnou chatičku. No oni měli velmi skromný život, protože Láďa utrácel všechny peníze za vydávání časopisů, které on redigoval. On scháněl příspěvky do toho časopisu, jak z exilových spisovatelů, a tak i z Československa mu někdy posílali a on ten časopis celý redigoval a byl nesmírně pilný. Na mě to udělal obrovský dojem, protože jaksi on měl úplně jiný světonázor, než já jsem tady v tom školství, který jsem tady absolvoval, zažil. Takže my jsme vedli často diskuze o jaksi světě a on dokázal být tak přesvědčivý, že na ně vzpomínal s velkou úctou. On byl jako chodící encyklopedie, protože, jak moje matka říká, on, když se proháněl na kole po Kolíně ve svých 12 letech, uhnal si zánět kyčelního kloubu. To tenkrát nebylo vůbec léčitelný, jakoby, takže on měl takový velký handicap. Takže, jak moje matka říkala, když oni ty tři sourozenci vyváděli a tak, tak on velmi často seděl, študoval si nějakou knížku a tak. Ale byl to člověk veselý, optimistický a nebyl znát, že by nějak ho to poznamenal. Rád na něj zvaší rád, já nevím, co bych vám řekl. Já bych ještě za Honzu i za sebe chtěl velmi, velmi, velmi poděkovat panu Gruntorádovi, paní Kateřině Librich Prohibitý, panu editorovi a všem, kteří se o vznik té knížky zasloužili a můžu jenom doufat, že si najde zvláště mezi mladými lidmi své čtenáře a že se nad tím zamyslej a já vím, že jich nebude mnoho. Ono číst Láďu není jednoduchá věc, ale zaplať pán Bůh za každého jedno. Ale on napsal taky hezký věci úplně o
takových běžných věcech. On měl kočku a on napsal v okojce knížečku a jak kromě je mýval, je v něm hepšu, kde jim chodili až po skutkách, až do ty chatičky a tak. A to byl takový velmi půvabný statě krátký, který se čtou teda úplně jinak než tyhle ty dopisy z exilu. No. Tak. Já moc děkuju pánům Fragnerovi a Mandelíkovi, že byli tak laskaví a řekli něco o Ladislavu Radimském. A tím si myslím, že naše oficiální část večírku je v podstatě u konce. Pokračovat můžeme neoficiálně. Máme tady Montepulciano červené, máme tady Chardonnay z Austrálie bílé, máme tady minerálky a hlavně máme tady přátelé, takže neutíkejte domů. Zůstaňte, budeme si povídat o čemkoliv, nemusí to být Radimský, ale může. A pokud vás zaujala knížka, tak se tady dá koupit za pouhých 350 Kč, poněvadž je dotovaná. A dokonce se tady dá koupit ještě ta předchozí knížka, ta je ještě asi o něco levnější. A to je samozřejmě taky nádherné čtení. Pokud neznáte Čmáraninu, tak to je korespondence Radimského s teologem Karlem Vránou. A je to úžasné čtení, kde si píší dva lidé, dva přátelé, kteří se nikdy nepotkali. Jeden je v Římě, druhý je v New Yorku, nikdy v životě se nepotkali. Nádherná četba. Takže já vám děkuju za pozornost, že jste vydrželi až doteď a zůstaňte. Thank you.